70 dvojka, David Moha, vlastně tahle felna se tváří, že je kytová. Yeah.
si odveze posádka téhle Felicie Kitkar za vítězství ve třídě 15. Takže David Nohal, Diana Vaňková, Čura Felicia Kitkar, 41. ve dvou kolkách, 57. celkově, ale především vítězové třídy 15. Čata už jsou rychlejší než já, že už by mohl odejít do nás.